dneska, děvčata, jak se vám líbila ta akce? Akce je výborná, děkuji. No, úplně výborná. Ahoj, mami. Sejdeme se na bachu. On nás chce zazahu asi, ne? Ne, to bylo dobrý, to bylo účel. To bylo, aby se zaštěl, že se mohli točit asi na tvý upačce třeba. To už tady bylo, že? To už není moc originální. Upačku vám zabrám milionka, No, to starší mě je blbě.